Ahoj, zdravím se po nějaký čase z lesa. Mám tady dneska jednu pěknou technickou zajímavost. A to konkrétně kolo, nemusíme jmenovat jaké. Důležitě je tady motor Bosch Performance Line CX Race. Takže raceová závodní varianta. Tělo motoru je šedivý, kvůli tomu, že jsou použitý hořčíkový slitiny. Je to něco lehčí. Normální motor Performance CX má nějakých 2,9 kg, tohle má 2,75. Točivý moment je tam standardních 85 Nm, jako u klasiky, a liší se to jak tou hmotností, tak hlavně nastavením. Uživatelským nastavením tohle motoru, tohle modelu, jsou totiž jinak poskládaný režimy. Chybí eko, je tam Tour plus EMTB, Turbo a potom speciální režim Race. A přitom režimy Turbo a Race se dají individuálně nastavit, ladit v aplikaci Bosch Flow. Ovládání se na první pohled ničem neliší. Teď klasicky je tenhle moderní dálkový ovladač. Tadyhle je na rámu kontrolní displej řídící jednotka KIOX 300, jestli se nepletu. No a teď jde o to, že tady jsou právě jinak ty režimy. Off, že jo, Tour Plus, to je takový základ. Pak je EMTB známé, Turbo známé a potom je červený Race, kde to dělá fakt velký věci. Ve stručnosti bych tomu na úvod řekl, že ten klasický režim EMTB, který já mám na Boši, nebo na klasickém Boši mám nejradši, tam se ten výkon dávkuje přesně podle toho, jak člověk šlapé a jakou dává sílu do pedálu, podle točivého momentu, podle sklonu kola, a je to takový hodně dynamický a hodně se s tím dá hrát a člověk si to prostě opravdu může se s tím blbnout a dá se s tím vět leda, co si to citlivý, prostě to skvěle reaguje. Turbo, to jsem většinou vynechával, ale teď, protože mám tohleto kolo, tak je potřeba to vyzkoušet, tak jezdím i na turbo, který jsem si udělal. Aplikaci jsem si trošku snížil jeho agresivitu a naopak jsem ještě ladil zároveň režim race, kterýmu jsem trošku síly ještě přidal. I když pořád je tam 185 Nm, ladí se tam rychlost nástupu, rychlost reakce, agresivita a prostě styl, projev toho motoru, režimu. Asi nejlepší si to ukázat v praxi, ne? No, jestli trochu sledujete EVSE nebo jiný e-bikeový závody, tak určitě víte, že se to nejezdí zdaleka jenom z kopce, ale že tam jsou dost rozhodující takzvaný power stage, tedy výjezdový rzety, kde se právě skvěle projeví jak síla motoru, tak i kvality jezdce samozřejmě. No a právě výjezdy by měly být silnou stránkou kol vybavených tím motorem Bosch Performance CX Race. Nevím, jak moc to dobře bude vidět, ale teďko jedu na režim EMTB, svítí modrá a je to takový rozumný, plynulý. Zaberu, motor přidá, krásně to funguje, nedává sice úplně 100% výkonu, ale maká hezky. No, sakneme si na turbo, fialový, který jsem si nastavil trošku jemnější, ale i tak to jako tahá dost zostra. No a konečně race, tady zrovna na rovince, ale to tahá jako blázen, to chce nějakou jinou demonstrativní sekci. Tak teď schválně zkusíme
Já se omlouvám, že tady pojedu kousek proti směru po trailu. Ale kde jinde to ukázat? Přepínám na turbo, přepínám na race a jedu tady boční psycholejnu a prostě jedu a jedu a nezastavuju a motor tahá a tahá, až je toho někdy jako moc. Ono, s tím turborežimem se musí opatrně, respektive race, protože sílu to má ohromnou, ale tak je to takový někdy až nevyspytatelný. Protože právě třeba, když jedete na EMTB, tak to opravdu krásně reaguje na to, jak člověk šlape, ale v rejsu to prostě tahá a tahá a tahá. Jedna speciální vlastnost v tom režimu rejs je to, že to má výrazně větší dojezd motoru. Člověk normálně, když šlape, přestane, tak to za, já nevím, půl vteřiny vypne. Jenomže takhle v tom rejsu to třeba jede vteřinu v kuse. A někdy stačí vlastně jenom přišlapávat, přiťukávat a ono to furt tahá. Což je někdy docela psycho, ale zároveň v technických místech, v technických výjezdech to může hrozně pomoct. Jo, tohle je přesně ono. Jsou ty situace, kdy člověk nemůže šlapat v kuse, protože by klepnul klikou o zem a zastavil by se v tu rámu. A ještě jedna podobná. Já si jenom jedu, točím, dokud to jde. A víte, kde vím, že bych ty kliky nemohl protočit, nebo by to úplně rozumný. Tak si jenom přišlápnu a ten motor furt tahá. Sice tam chybí ta síla jezdce, ale 85 Nm a 400% do pomoci, co tohle to umí, je víc než dost. A jdu zase taková, přišlápnu a ono mě to prostě vytáhne. Abych dokončil svoji myšlenku, tak když tam dá člověk race, jako teď, tak to třeba jako na rovině krásně jde a zrychluje a vůbec nesmysl, ale díky tomu delšímu dojezdu do zvuku motoru a agresivnímu nástupu je to někdy jako až hůř čitelný a hůř předvídatelný a člověk musí prostě o tom trochu přemýšlet a nejde to tam jako sypat jen tak bez ladu a skladu. Je prostě dobrý mít na paměti, že režimy turbo a race nevyřeší všechno sami, že prostě člověk musí vidět, kdy to používá a kdy ne. By se zároveň taky dalo zařadit, protože při plný palbě, při plném tahu režimu race člověk by asi hodně rychle odpál řetěz, ale to už hold je prostě cena za závodní výbavičku. Takže chce to prostě přemýšlet. Tady u toho rejsu, když už to člověk má otestovat a vyzkoušet naplno, tak je fakt rozumný ty režimy střídat a hrát si s tím. A vy jste neřekli, že s takovýmhle kolem jezdím jenom do kopce. Samozřejmě taky se potřebuje. Taky si člověk užije cestu dolů, že jo? Motor, nemotor. A jenom trefit tu správnou stopu.
jak krásný. Člověk si řekne, že by si dal nějakou sekci klidně znova a nemusí to být zdaleka celý trail. Tak se prostě kousek vrátí na e-bajku a nás to znova pohoda, ne? Já teda moc neskáču, ale tady to skáče docela hezky. Sama. V takových místech se hodí motor. Když člověk nemá úplně flow, potřebuje prostě zrychlit někdy. Ty vole, plot. Tam to měl. Hej, to normálně tlačím, ale s e-bikem a race modem a race windbushem by to byla srabár. Hele, schválně, ten dojezd, jo. Šlapu a jede motor. EMTB. A ten doběh je fakt kratičký. Jako dostatečný za většinu normálních situací, ale proti tomu race modu o dost kratší. A to se prostě na místech, kde je to fakt na hraně, nebo kde se potřebujete dostat přes hranu, to udělá fakt velký rozdíl. Tak jo, chtěl jsem to nějak shrnout, aby jsme to něčím uzavřeli. Rozumným. Zkrátka dobře. Bosch Performance CX Line Race je dost šílená věc. Už jsem měl možnost vyzkoušet hromadu jiných motorů, hromadu motorů od Bosche, od Shimana i jiný fazuly a podobný. A musím říct, že tohle je prostě fakt jako pekelná záležitost. Ta síla, výkon, to nastavení, je to někdy jako psychopatický, ale když to člověk správně pojme a dává tomu prostě správnej čout, tak to prostě funguje a vytáhne vás to a vyveze vás to na neskutečné věci. No a zároveň ale fakt, že prostě race se to nemeruje jen tak pro nic za nic, že to prostě opravdu smysl má, hlavně když člověk závodí, když prostě i ty výjezdy se jedou naplno, to je těžká palba a moc o tom nepřemýšlet, prostě to rvát, jak je to prostě na těch videích, těch EVSE vraždy prostě po skalkách a nesmysly. Jo, je to dobrý, je to návykový, je to silný, umí to velký věci, ale člověk fakt prostě k tomu musí umět přistoupit, není to pro každýho. Navíc tyhle ty motory budou v podstatě jenom jako limitovaná edice pro nejvyšší top modely vybraných značek Track White a hromada dalších, takže rozhodně se k tomu ne každý dostane, normální smrtelník, kteří se to asi nekoupí. A kdyby ta možnost byla, chtěl bych to, nechtěl bych to, je to sranda, je to dobrý, baví mě to a na moje e-bikeování, tak jak já ho pojímám, vlastně mi zatím vždycky stačila ta klasika, klasický Bosch nebo Shimano a člověk si s tím taky užije spoustu srandy a zvládne to spoustu věcí a kdo to myslí trošku vážně se závoděním na e-bikeu, ten bys to byl určitě nadšenej. Zároveň si říkám, jezdci, který jsou sponzorovaný Boschem nebo který mají značku kola využívající motory Bosch, tak na těch velkých závodech budou mít fakt jako výhodu. Shimano je sice jako dobrý, ale tohle je zase prostě tím výkonem a tím podáním toho výkonu je to o level vejš. Je to hustý. Tím bych to asi celý nějak zakončil. Už mě víc moc nenapadá, už jsem toho nakecal víc než dost. Loučím se, díky a zase u dalšího videa. Čau! We'll be right back.